No, konnichiwa. Všechny vítám na dnešní lekci. S katanou. Pojďme prosím. Všichni společně. Samurajský trénink. Otevřem. A zpátky. Zavřem. Tak, to bychom měli. Všechny vítám, čau. Malý divadílko na začátek. Dneska tematika samurajská. Jo, udělal jsem ciculíka, jsem si říkal, že pak samuraj trošku, takže jsem vzal katanu, aspoň na něco mám, aspoň k něčemu je, takže trošku srandičky na začátek, všechny vítám, čau čau, doufám, že jste se mě nelekli, snažil jsem se vypadat přísně na začátku, takže tak, pondělí. A dnešní trénink s mečem, s katanou. Takže všechny vítám. Doufám, že jste si pořídili ty meče, jak jsem říkal. Budete dneska potřebovat. A už mám připravený meč, výborně. To jsem rád. Mně se na ní jenom práší, tak jsem si říkal, že ji trošku provětrám, no. Je krásná, miluju katany. Je polopravá, takže by se s tím asi něco dalo udělat. Krásná je. No! To bychom měli. Dáme katanu zpátky na místo. Doufám, že nic neschodím. A už to lítá. Dobrý, je takový posvátný místo pro katanu. Takže ještě jednou všichni vítám u pondělního stretchingu samurajského. Takhle nějak to dělají samurajové, jo. Takže dnešní trénink bude udělaný přímo z Japonska, byl jsem tam několikrát, takže tam to šlo nastudovaný, jak ty Saruman, ano, jak přesně trénujou, takže zkusíme to dneska podle toho udělat. Jo, důležitý je mít culík, přísný výraz a katanu, to je prostě začátek úspěchu. Jo, tak, doufám, že už jsme tady v hojném počtu, jdeme na to. Takže, ještě jednou všechny vítám, pondělí. Jdeme na to, takže nožky k sobě si dáme, zadeček aktivujeme, bříško, jo, to je potom, když harakiri, takže zpevníme, jdeme na levé a hezky, pološpička a jedu jednu za druhou, raz, i dva, i tři, ten, kdo má sushi, si může dát sushi, tada, dáme mrby, takže ta tam, ja, ta tam, ta ja, ta ta, hezky uvolníme nožky, pam pam, třikrát, raz, dva, tři, a raz, dva, tři, a raz, dva, tři, a raz, dva, tři, a ještě párkrát po tři, pam pam pam, raz, dva, tři, a raz, dva, tři, jdeme hluboký plie a na levé sejdu. Plie a na levé sejdu double dvojitej, dopnu releve, rastik, pam, releve a dolů, jdeme ten náš výtah, zvednu paty, releve, sejdu, plie, zvednu paty, releve, sejdu a raz, i dva, i tři, i čtyři, pět, šest, sedm, osm, jdeme zpětně ze zhora, a dva, tyk, sejdi, releve vytahuju, jo, pořádně, fum, vytáhnu, pum, a polož, dopni, raz, dva, tři, a raz, dva, položi, perfektní, vytřepeme nožky, jdem vytočeně, takže otevřu kyčel, otevřu to krásně, slabiny vyrotuju a jdeme pološpička a raz,
dva, raz, dva, raz a třikrát, raz, dva, tři. My jsme bratři, pídára, já, ta, ta a ještě slou, dva, tři, čtyři, rychle, rychle, slow, rychle, rychle, slow, ještě vám, pam, pá, jam, pam, pá, hluboký plie a chytnu zadeček, stojíme. Tak, letíme prostorem a jenom pokrčíme kolínka, necháme paty nahoře a dopnu a ještě jednou pokrčím kolena a dopnu. Držíme, držíme, pokrčíme a dopnu a naposledy stlačíme paty, dopnu. Jdeme ještě jednou plie a dopnu, plie a dopnu, releve, stojíme, stojíme a jdu na pravou balanc, jo, aktivujeme tělo, ať ví, že se něco bude dít, nějaký teror, přejdu na druhou nožku. Zase stojím, letím, letím, letím. Tý, dý, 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 dý. Tak, ještě jednou pravá. Ja, ta, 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 ta. A ještě levá. Perfekto, super. To bychom měli. Prokřupeme, prokřupeme. Půjdeme jenom kroužek hlavičkou, jak jsme dělali minule. Jeden kroužek, dva. I druhý kroužek, zatím jenom hlavou, třetí, dva, ta, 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 ja. Ta jdu celým tělem, pam, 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 ty jo, to křupe a tyk, ty, dí, ty, ty, uvolněte to úplně, super, a vyroluju. Jdeme kroužek doleva, hlava, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, třetí, dva, tři, čtyři, pam, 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 uvolním upper body, jedu, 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 ty a da, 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 ty da, da, třetí, dva, tři a čtyři, čtvrtý, naposled. Super, plie, kroužek ramenama, druhej a vlna dolů, vyroluju, jo, takže jdeme, jeden kroužek, druhej, jdu vlnou, jo, takhle bradou chci udělat čáru a zavřu nahoru, jeden kroužek, druhej, teď se prohnu, whoop, a jedu, je, den, dru, hej, uvolním, pustím, jeden, druhý, hej, uvolním, pustím, raz, dva, i super, a plie, vyměníme, pecka, máme, máme, máme. Tak, když to máte krátký, tak vám to takhle začne padat, což je ještě špatně, ale věřím, že na konci karantény to bude dostačující. Jdeme dál. Takže, máme rolling dolů s nádechem, nožky paralelní, jo, v šíři boků a jdeme rolling hlavou dolů, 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 obratel po obratlu, dotknu se země, jdeme plie, lehonce, jo, zatím na to netlačte tolik, lehce jenom, aby jsme probudili ty části, které nám zase dneska nic nedělali, třeba. Super, a naposledy plie, grand plie až na zem, uvolníme a stretch, perfektní, po druhý na zem, tak a jenom kolena uvolníme dopředu a zpátky, raz i, perfekto, super, zavřeme, dopnu, chytnu se, pokrčím levou nožku a jdu nahoru. Podívám se, tak jsem ve streči a teďkon vyním pokrčení a jdu do rotace. A zase raz, dva, všechno na čtyři, dva, dva, tři,
čtyři, raz, dva, tři, čtyři, dva, dva, tři, naposledy já, ta, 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 položím, vyměním nohu nahoru a dolů, dva, tři, čtyři, takže pokrčím pravou nožku, levá je doplá, a levou pokrčím, pravá je doplá, a levou, pravou, a levou pokrčím, pravou dopnu, naposled a uvolním. Tak, super. Zavancujeme trošku, dopneme, uvolníme vršek, co nejvíc to jde, plie, vyrolujeme, perfektní, super. Malinko to sklopím a půjdeme, čau všichni, půjdeme na stretching, degaže, takže naše oblíbené degaže, jo, takže zaujmu pozici startovací a protahuju, co nejvíc to jde, jo, snažím se tu pánev co nejníž dát, doplá levá nožka, patou tlačím zad, přední noha v pravém úhlu s podlahou, a držíme chvilinku. Perfektní. Tak, jdeme stranou. Tak, můžeme si pomoct vytočením. Jo, takže levou nožku mám doplou. A snažím se dát pánev co nejníž. Bych to protah. Tak, zpátky. Já se přiznám, že se teda něco natáhnul minulý týden a bolí to jak čert. Takže jako výborný. To moje zranění, které už mám, jsem myslel, že už mám v pohodě. Už jsou 2 roky, ale začalo to zase nějak bolet, takže stává se. Jdeme nahoru. Podíváme se do kamery. Čau, zamáváme. Tak a zpátky. Necháme levou na zemi. A jdeme do streče zase, jo, takže pozor, nespadne mi ta levá strana, držím ji furt v té samé pozici, jenom se podívám nahoru a zarotuju zase na 4, a raz, 2, 3, tahám za loktem a jdu, zabaluju za prstama, 3, 4, a za loktem tahám, 2, a za prstama zabalím, za loktem, 2, 3, 4, prstama jdu. Super, položíme lokty na zem, protáhneme, ještě můžeme prohloubit pozici, držte furt prosím to koleno doplý, jo, já vím, že to je nepříjemný, mně se taky moc nechce, ale potom to je zbytečné. Tak, položíme koleno na zem levý, protlačíme třísla vpřed, na ryby asi přišlo jaro, stej honí, tak. Tlačíme, s výdechem ještě dál pustíme do pohybu. Tak, chytneme křížem pravou rukou levou nohu, protlačím dopředu a taháme. Tak, uvolníme. Opřu se, ještě chvilinku protáhnu. Tak, super. A napneme přední nožku, dopneme. A máme Ačko, jo? Takže streč přední nohy, streč, narvu to tam, držím si koleno doplý. Můžeme dát flex. To nám opravdu to koleno propne a uvolníme. A ještě jednou streč. Sem tam. A povolíme. Perfekto. Sedneme si na levou nožku. Jo, takto. Takhle sedím. Patu si můžu dát mezi půlky, jak vám je to pohodlný. Je to takový stabilnější. Tak. A jdeme předklon k noze. S výdechem. Plně uvolněně. A dýcháme. Super. Chytneme flex.
zatlačím a protáhnu patu, zvednu co nejvíce od podlahy, jo? Uvolníme zase a chytnu a tlačím. Jo, tuto část se snažím dát co nejníž, to jenom jde. To je pro dámy, když potom máte podpatky, abyste měli krásné nohy. Tak, perfekto. Ještě jednou před. Super. Náš milovaný překážkový set. Takže zasunu nožku co nejblíž k tělu. Otevřu co nejvíc to jde, tady v té části. Tak. Vytáhnu se, sedím na obou kostech. Jdu přes stranu. Uop. A uvolníme. Tak. Ten, kdo strečuje ze začátku jako první, druhý stretching, tak nemusíte na to rvát, stačí jenom svojí váhou toho těla. Ten stretching ze začátku, ono se to zdá, že to nic nedělá, ale dělá to až moc. Takže se to určitě nebojte, abyste si něco neudělali. Zbytečně něco neudělali, spíš se nenamohli. A potom třeba ve středu byste nebyli schopni, takže jenom váhou těla nechám pracovat. Tak, otočím ramena a jdu k noze. Nosem se chci dotknout co nejdál. Jo, chci jít až ke kotníku. Perfekto. Tak, přitáhneme nožku. Ale jdeme vzad. Takže dobrou noc. Držíme koleno u země, žebra tlačíme k zemi. S výdechem. A jsme tam 10 minut. Dechejte v tom hodně. Super. Tak, přes stranu, ať se něco nestane. 10 minut uběhlo určitě. Zapřu nožku, je v pravém úhlu, jo. Takhle si zapřu rukou a jdu přes, jo. Takže uvolníme. Rozlejem se přes tu nožku přední. Tak, super. Tak a zpátky. Šup, nožku přes a uzel. Tak, úžasná pozice ten uzel. Extra pohodlná. Tak, vytáhnu se v tom, jdu rukou přes, zapřu se, opřu se a zeltuju. Vytáhněte se co nejvíc to jde, ono to je trošku nepříjemný, ale je to potřeba. Jo, to je přesně ta samurajská pozice tady to, o který jsem na začátku mluvil. Oni taky v tom jsou třeba celý den. Jo, jak tam vlastně v tom meditujou. Tak, druhá samurajská, zapřu nohu a uchem k zemi, jo, takže levou rukou se zapřu a lehnu. Perfekto, uvolníme. Mě zajímalo, jestli jdu vymyslel nějaký balet s katanou. Jestli ne, tak bych mohl být pionýr. Nebo třeba latinsko-americký tanec s katanou. Místo partnerky použít katanu. Jo? Nevím. Tak. Máme první část. Dokud se tady všichni, tak by vás rád informoval. Rád by vás informoval, že ve středu, v době stretchingu, přichází ta společná lekce učení se toho flashmobu. Jo, takže ve středu v 18 hodin
místo stretchingu, uděláme si taky stretching na konci, nebojte se, ale na začátku, aby nás tady bylo co nejvíc, tak si naučíme společně tu choreografii, budeme to dělat pomalinku, aby jsme to každý zvládnul, takže se na vás těším, Kill Bill, ano, jo, takže ve středu si se připravte, bude Makando na choreografii na taneční flashmob mezinárodního tance. Jo, takže moc se na to těším, doufám, že i vy se na to budete těšit. A co jsem ještě neřekl, jo. A následně právě 24. se uzavírají přihlášky pro ty videa vaše. Takže vy, když chcete být v celorepublikovém videu, tak nám pošlete video, jako je to u mě v příspěvku napsaný. Tak nám pošlete video a my vás tam zařadíme. A celá republika vás uvidí v mojí choreografii, takže byl bych moc rád, kdyby vás bylo co nejvíc. A ve středu každopádně se budeme učit, takže potom se rozhodnete, jestli jo nebo ne. Já věřím, že nám to krásně půjde. Tak, konec kecání. Druhá noha. Tak, slide levou, jo, takže degažuje na levou nožku. Tak, můžete mít natažený záda, jo, v rovině. Tak, chvilinku tam pobudeme. Jdeme stranou, vytočený, tak a uvolním, co nejníž to jde, snažím se, ať tam nepadá klemba jako mě, jo, tady ta klemba, taková mrcha na té levý noze, tam mi furt padá, tak se snažte, ať mi taková ta noha nekolabuje, ať doopravdy do toho vytočení, jo, tak, perfektní, zpátky, výborně. Opřu se pravou rukou jenom a levou zase nahoru na 4 a dolů za prstama 3, 4. Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři a čtyři naposledy, dva, dva, tři, položím lokty. Využijte tu hloubku. Tak. Perfektní. Dopneme přední nožku. Ačko. Tak, uvolníme. A zase stretch. A uvolníme naposled. A stretch přední. Perfektní. Položíme koleno, protlačím vpřed. Už to je asi 50 stupňů. Tak, tlačíme, tlačíme, já se utřu. Naposledy jsem měl Culíka na Star Dance. Pak už mi to nedovolili v souboru. Tak se teďkon užívám. Tak, chytnu křížem. A protlačím vpřed, pánev. Tak, uvolníme. Sedneme. Na pravou nožku, zase pata mezi půlky můžeme. Tak a to je přesně ten svalík, který mám natažený, takže pojďme do toho. Nádech a uvolním. Tak super. Chytnu flex. A zase vytáhnu. Co nejvíc to jde. A povolím protáhnu nád dopředu, zatlačím prstama do ruky a flex. Perfektní. Naposledy nádech přes nožku.
Tak, perfektní. Překážkový set. Jo, tady to bolí. Tak, otevřeme, sedíme, vytažení přes stranu, chytnu a stretch. Perfektní. Natočíme ramena a k noze. Tak. Tak, přitáhneme nožku. Lehando grando. A uvolníme. Žebra se tlačím k zemi. Koleno přilepený. A dýcháme do stehna. Perfektně. Přes stranu přelezu. Zlobíme. A přes nožku jenom přejdu. Jako na pravé straně. Furt to je to samé. Uzel. Ucht. Oh, tak. Rotaci. Narvu to tam pořádně, dozadu, podívám se z okna. Vytáhnu se. A s výdechem. Levým uchem se snažím dotknout země. A směrem k té noze, jo? K chodidlu, tak. Tam lehká rotace v tom. A máme. Good. Otevřeme si nožky, uvolníme kyčle jenom. Jak se máte všichni? Doufám, že dobře. Už se strašně těším, až nás pustí. Až budu moct zase trénovat. Tak, lehneme na záda, dopneme nožky, dopneme narty, tak, a přitáhneme pravou nohu, lokty stranou, široký záda, protažená páteř a dýchám, koleno chci dát až k bradě. Výborně. Přetočím. Držte furt tu levou propolo, furt je v ní energie. Tak a zpět. Zase na střed. Tak chytnu a vytočím stranou. Výborně. Jak stojná nožka, tak kročná, obě jsou vytočený. Perfektní. A pustíme dolů. Přitáhneme levou. Zase lokty stranou držíme. Protažený záda. Jo, tohle je pozice tygra. Tak, přetočím. Křup, jo, tady vždycky řeknu jo, protože
tahle ta strana mě zlobí. A potřebuji si vždycky také křupnout. Tak, zpátky na střed. A vytočíme. Up, podívám se, jestli mám obě nožky vytočený, jo? Tak. Zadek hoří. Tak. A uvolníme. Tak. Necháme vyvěsit jenom kyčel. Tak, lehký houpání. Půjdeme na lokty. A jenom vytáčíme nožky, chobotnice, jo. Seklou z kluziště. Také zahákuju o kapsy. Hop. A hop. Vytáčíme to všichni. Hop. Hop. Tak, zpátky do uzavření. Hop a zavřu a hop a zavřu, hop a zavřu a uvolním. Tak, perfektní. Jdeme jenom kroužky nohama. Já uvolním kotníky. Dovnitř. A zpátky. Perfektní. Pokrčíme nožky, levá přes pravou, ruce projdou a protáhneme. Tak, teď konce nešetřete, jo? Co nejvíc to přitáhněte. Teď už máte tělo rozehřátý, takže se vám... By se vám nemělo nic stát, ne, když se vám nic nestane, nemělo by se vám nic stát. Ale všichni znáte svoje tělo líp, takže to nechám na vás. Druhá nožka. Hop. A zastám se chvilku. Kloužou prsty dneska. Výborně. Přejdeme vpřed. Chytnu nožky a zatáhneme vzad, jako mě tady taky někdo chytil a tahal mě, jo, a taháme. Měli byste cítit tady takhle ty podkolení vazy, jak vás tahnou a zase dopředu protáhneme nártičky. A chytnu flex, tahám, co nejvíc to jde a protáhnu dozadu. A naposledy. Tahám a uvolníme. Pecka. Otevřeme. Tak. Druhá pozice. Tak, vytáhneme se v ní. Tak, na přes stranu. A op, chytnu v pravý noze. A 20 minut zase. Tak. Šup, přetočíme ramena k noze. Sedneme, druhou stranu vytáhnu sem tam zpátky zvednu, otočím a k noze. Výborně. Prosedneme zase. Lokty na zem. A jedeme rolling pánve do překlonu. Jo.
Takže do rovných zad. Taková. Jo, ký letiště na zádech musí být. Můžete si držet flexy klidně u nohou, aby se vám byly furt aktivovaní. Tak. Prodloužený. A uvolníme přes placoš. Výborně. Tak, dopředu. Jedna, levá strana, protáhnu víc. Pravá, protáhnu. Perfektní. Klekneme si. A uvolníme. Necháme chvilku tělo odpočinout. Tak, jsme to vytažený. Tak jdeme na hlavičku, jo, takže chytnu a pum. S výdechem flex v ruce. S každým výdechem tahám trošku dál a dál. Výborně, šikmo. Tak, druhá strana. Chytnu sluchátko a tahám. No, když si vzpomenu na to, jak druhý den při karanténě jsem byl úplně vyřízený, tak je to super. A, jaký problém? Nějaký problém na Facebooku? Eli? Koukneš se mi na Facebook? Chvilinku. No tady mi to píše nějaká chyba. Litujeme, že máte problém s předáváním, tak nevím. Chvilinku, prosím vás. Běží to? Tak to je zvláštní. Prý to běží, tak to běží. Tak se omlouvám. Takže. Šup, šup, šup. Tak to mě prosím zaplí, jo, kdyby náhodou něco. Já to jo, děkuju. Tak, druhá strana jsme dělali, ale zpátky se k tomu vrátím. Tak, nádech. A přes oblouk protáhnu. Tak, jedné straně držíme chvilku. A k druhé straně furt tlak na hlavu, hlava proti. A uvolníme. To samé, nádech přes oblouk. A zase doleva. A doprava. Naposledy nádech. A co není, zakulatím se do klubíčka. A zpátky uvolníme. Jdeme kruh. Sešoupnu. Rukama uvolníme ramena. Promažeme. Tak, zpět,
chytnu, jednu ruku protáhnu. Druhou. Výborně. Máme. Tak. Fletíky naše na zpevnění centra. Takže jedu. A jedeme vpřed vzad. Tak. Kolečko jedno. A na druhou. A vpřed zad. A uvolníme. Up. Otlačíme. Výborně. Po druhé. A vpřed zad. A kolečko. Na druhou. A relax. Pozdrav slunci. Eli, všechno v pohodě? Super. Mně sice už zase notebook, ale snad vám to furt běží. Tak, protáhneme záda. Tak. Trošku protáhnu víc levou, pravou ruku. Já zase jenom do pocitu. Výborně. Tak, dáme si Ačko, nebo střížku, jak chcete, protáhneme kolena do plí a uvolníme aligátor a šup. A jak by řekl pan prezident, aligátor zase. Good. Jdeme na provazy. Takže věřím, že po měsíci a půl už uděláme úplně všichni, i pánové. Takže vytočená přední, vytočená zadní a jedeme. Jsme tam. Tada. Cirkus Humberto. Výborně. Change and other. Výborně, super. Tak. Bam, bam, bam. Dáme si ještě ty naše výdrže. Tady s akvárkem. Takže. Je to akvárko, kdybych ti žrát, ale už dostali, takže mají smůlu. Dáme si na kupé nožku, jo, takhle dolů stačí. A jdeme na levé. A držíme, cítíme, jak to tam pracuje, můžeme zatím nechat držení. Tak, držíme, držíme. A lehce, když už cítím, že ten balanc mám, uvolňuji ruku. Tak a stojíme, stojíme, stojíme. I míníme. Druhá nožka. Tak, zase kupé. Hop. Chytnu do levé. Držím ten čtverec, jak jsme dělali, jo. Na to jsme to posilovali, to centrum. A držíme. Tak, furt tu energii cítíte, že je nahoru, jo. Výborně. Perfektní. Vytočíme jenom. Otlačíme. Odevřeme kyčle. Perfekto. To ještě zvednu. Jsem se dneska dal šortky.
Tak. Hop, poslední. Teď zase uklouzneme. Tak, zase přes vytažení, tahám to tam do dálky. Chci se dotknout tam zdi a nejde to. Překlopím. Šikmo vpřed, rovný záda. A k noze. Výborně. Já se jeho také opřu s dovolením. Sakra. Tak, druhá strana. Tam to tam. Úžasný překlouže. Tak, šikmo vpřed. Se vyrovnám. A to je ono. A k noze. Výborně. Přes. Čus. Uvolníme. Lokty na zem. Good. A máme. Tak jo. Si myslím, že ideál. Víc, že bychom byli zničený při pondělku. Takže, připomínám, ve středu stretching bude, ano. Ale budeme se také učit ten flashmob, aby jsme si mohli 29. všichni zatančit, i když v karanténě, ale je oslava tance, dámy a pánové. Takže ve středu se budeme učit flashmob, aby jsme od 29., což je středa, tančili celorepublikově. Takže přijďte určitě. Choreografie jste měli možnost vidět už na videu, který jsem sdílel několikrát, takže přijďte, budu moc rád. Všem vám moc děkuju za přízeň, za pozornost, za to, že vás to stále baví, vám děkuju. A uvidíme se ve středu. Takže ahoj, mějte si krásně a skládejte básně. Pa, pa. Tak, teď máme jako otázku. Dobře, tak dobře teda. Když dobře, tak dobře. Stále se koukou, že také vezmu, to vedlo už dělali. Cvičila jsem poprvé a je to fajn, díky. To jsem rád, že se líbilo. Pojďte s námi cvičit všichni na si co nejvíc. Už šestý týden cvičíme, to je krásný. To jsem rád, že vás to baví. Já už to schodím. To stejně padá. Tak jo, to byly nějaké otázky. Já jsem tam něco zahlídnul, ale neměl jsem čas nějak reagovat. Tady mě někdo ke konci videa už zdraví. FB je OK, sleduju to. A super, děkuju moc. Vy mi to tady také krásně píšete, to jsem rád. Dive další livestream s Verčou. To musíte na Verču. Ona je v přírodě a nějak mi neodepisuje. Ne, dělám si srandu, já se s ní nějak domluvím. Jestli toto máte zájem, nějaký livestream s Verčou, tak není problém. Určitě uděláme, protože aspoň se uvidíme. A srdíčka najednou, takže o tom zájem je, to jsem rád. Tarek, tady se někdo ptá, kolik vážím. To vám můžu říct přesně, protože jsem se dneska vážil. Trošku jsem přibral, je to 81 kilo, ale já věřím, že to je těma vousama, takže až skončí karanténa a budu se moc ostříhat a oholit, tak si věřím, že to bude konečně těch mých 75, nebo kolik jsem měl. Ale karanténa je svině, dámy a pánové, takže už tam se je pocituju trošku, no, ale tak to je normálka. Člověk se potom zase musí dostat do formy. A to jsem tady s vámi, představte si, kdybych nic nedělal, to by bylo strašný. To by bylo hrůza. Tak, tady ještě listu. Nesluší ti to, děkuju. Beru to jako kompliment.
A tady už je začátek, to jsem viděl. Tak, zpátky dolů, jestli jste něco psali. Já si poprvé v životě už lehnu na nohu, takže pokrok. Provazy, no, provazy jsou strašný. Já cvičím v ponožkách, protože mám takový ty teplý ponožky. Takový ty teplý ponožky mám a já jsem hrozně teplomilnej, takže já potřebuji na nohy teplo. Takže v ponožkách proto. Jaký sport máš rád kromě tancování? Tak každý sport je dobrý a každý má něco super. Takže nějak úplně těžko říci. Ale hrál jsem tenis. Takže to bylo takový to, co jsem dělal před tancováním. Ano, já mám fousy, už je to strašný, nemůžu jíst, už potřebuji, aby ta karanténa skončila, protože tady prostě všude... trbu se furt, strašný, zrzavý to je. No vlasy mám dlouhý, šílený. Ale na ten vtip na začátku, na toho samuraje si myslím, že dobrý, takže aspoň k něčemu. Nastřelené vlasy, jestli se stříhají. Nastřelené vlasy jsou nastřelené vlasy, to znamená, že ty vlasy, co máte vepředu, tak vám dají jenom ze zadu. To jsou normální vlasy, normálně rostou, není to nic umělýho, to je prostě normální můj vlas tady to. Akorát, že je ze zadu. Jo, akorát, že odsaď mi ten vlas zdali, takhle sem. A roste krásně. Takže nebojte se, není to žádná umělotina. Jak se mám naučit provaz? Tak, naučit provaz je úplně jednoduchý. Stačí chodit pondělí, středa, pátek na stretchingy a když to vydržíš měsíc, tak ho uděláš. Když to vydržíš až do večera, uvidíš zlatý prasátko. Takže tak. Je nějaký jednoduchý způsob mít obě nohy stejně protažené, pravá je na tom pořád líp. To je prokletí prostě těla. Protože tělo prostě není stejný a nemůže se stát, abyste měli na každou nohu úplně stejný rozsah. Takže prostě to tak je. Já mám taky na jednu lepší, na druhou horší, takže to prostě, s tím se nic nedá dělat. Jediný co, dávat trošku víc přednost té horší noze. To je všechno. Tady, zdravím Anetku, ahoj. Tak jo. Tak vám moc děkuju, buďte tady ve středu, ať se to naučíme a pošlete potom videa, ať se na to podívám a střihneme to nějak. Ať je tanec. Takže mějte se krásně, ahoj, tancem proti viru, strečujem non-stop. Video bude na YouTube, na Facebooku, takže můžete si to pouštět každý den klidně, není problém, si to pustit zpětně, nebojte se, určitě budu rád. A oholím se až na konci karantény, jo, je to sázka, takže mějte se krásně. Pa, pa!